Ja mám taký nápad. My tu vždy hráme s hostiami také hry rôzne, alebo dávame im úlohy. Aj. Ja som si vymyslel takú, že dvojica, veď už sme o tom rozprávali. Ako dobre sa poznáte? Urobíme to veľmi jednoducho, že Sagvan si dá slúchadlá, aby nepočul odpoveď Lukášovu. Ja sa niečo opýtam, on na to odpovie, potom si dá slúchadlá dole a vypočujeme si tvoju verziu. Takže ja ti tam pustím hudbu. Nech sa páči, prosím ťa, daj si to teda na uši. To, nejsme tady první, nejsme tady jako experiment. Nie, áno, to už sme... Túto hru konkrétnu sme nehrali, ale rôzne všelijaké iné sme hrali. Je to trochu pod proudem, kdyby si začal probíjet, tak to schoď! Bo fakt tam něco hraje? No, jasně, no. Dobre, no a prosím ťa... Co? Dobre. A kam mám jít? Sadni si. Jo, aha. Sadni si, no. Musíme skúsiť, že či nás nepočuje. Povedz niečo, či nás nepočuje. Kontrola. Vieš? Ale on je úplne blbej. On to môže slyšiť. Dobre. No. Dobre. No, takže ideme. Mám tu nejaký pár otázok. A co, teď ho budem pomlúvať? Nebo co budem... Nie, no, to je, ty normálne odpovieš na otázku a potom si vypočujeme jeho verziu, dobre? No, takhle. Čiže prvá otázka. Dávajte pod... Prosím vás, sústrete sa. Áno, no, tak. Sústrete sa, tu musíme ho nepočúvať. Nevšímajte si ho! No. Takže prvá otázka. On ti to rozebere, ten mobil. Nehraj sa! On ti ho rozebere. Už to mám ráno? Nie! Prosím ťa, prvá otázka, rýchlo, lebo to sa k tomu nedostaneme. Čo si myslíš, že si o tebe Sagvan myslel, keď ste spolu točili prvý film? Zhýralec. Zhýralec. Jak môžeš pít, jak môžeš kouřit. Čiže toto si o tebe myslíš? Ja si myslím, že jo. Áno. Ja si myslím... No. Sagvan. Haló. Áno. No. Prosím ťa, čo si myslel o Lukášovi, keď ste spolu sa stretli a ešte sa točí ten film prvý? Jako má povahu, nebo co sa... No, tak vôbec, všeobecne. Čo si o myslel, že... Ja som si myslel, on byl, že je... Že velká hvězda, že s ním, že by bylo super s ním jako něco dělat, jako. No, tak no. Jak no, a to jsem ale nevěděl, že na mě je zlej, jako že na mě bude, jako v té době, podobně. Že mě bude terorizovat. Jako. Terorizovat? Ne. Já mám srandu, ale myslel jsem si, jako, že je fajn, no. A strašně jako jsem k němu vzlížel. Ano? No. No to byla odpověď. To je úplně jiná odpověď. Že jsi si o něm myslel, co jsi to povedal? Co jsi povedal? Že... Jsem zhýralec, že piju a kouřím. No to moc strašně chlastal. No. No. Dobre, ďalej. Lukadla, to nie, ďalej, ideme. Dobre. Tak daj si slúchadla. Ale ne, to netrefíme, tak to pak dořekneme tak, jak to má být. Ano. Pojď. Daj si slúchadla. Ten chlastal. Je chlastal. Já chci taky sluchátka pak, můžu taky potom. Ty ma pomůžeš potom, kudně. Ne, já budu jenom poslouchat. Ale ona slyší. Slyšíš nás? Ne, to vypadá, že... Kto mal väčšiu zásluhu na úspechu vašej dvojice, si myslíš, čo? On. On tím svým takovým tím s tou nečeskou vizáží. Zjevem. Nechtěl jsem říct, že je zjev, jako, jo, ale... Je, no, možno, že to je... Že možno v tej slovenčine je to také miernejšie, no, vieš? No, ja som nechtěl říct, že tím ksichtem, nebo tak, prostě tou svojí vizáží, si myslím, že on to exotično, že tam vlastně, jako, že to on povýšil daleko víc. No, dobré. Haló? Čo si myslíš, že kto mal väčšiu zásluhu na úspechu vašej dvojice? No ja, samozrejme. Áno. Povedal. Áno. No tak on byl sice slavný a byl dobrý, ale už by byl nudnej. Už by byl okoukaný. Ty si mu to vlastně... Takový ty pohled jenom... Já jsem to říkal. No. A já jsem tomu dal šťávu. Já jsem ta druhá jeho energie. Já jsem říkal, že takovej ksich tady nebyl do té doby, takže to jako... No, zhoda, zhoda. Chceš sluchadla? No. To ješ, daj si. Pojď, tak daj si ty sluchadla. To určitě ty... Pojď, já budu tak hádat. Dobře. Tak ty si poteraz můžeš. Abych ti záviděl, co tam hrajou. No. Počuješ nás? Nepočuješ. Dobre, ten nám nahlas. On volúkne, nebude koukať. Nepokaz to! Neprdle bubinky zase. No. Aký najlepší darček si od neho dostal, alebo aký darček najlepší si mu dal za celú tú vašu spoluprácu? Dárek. Darček? Dárek.
Čo? A o koľké sa toho vysílá, toto? To je v pohode, to je neskoro večer sa to volá. Dobre, dobre, okej. Tak my sme sa žiadny dárky nikdy nedávali, že? Nedávam. Ale... Fakt? Párkrát. No. Dřív. No. Dávno, dávno, dávno. Sme si ako... dávali nebo přihazovali kamarádky. Ty vole, ty se vykecáváš zase. Fakt? No ne, dárek dobre. Takhle ne, že ano, no přihazovali, to ne, ale, ano, ale... když se mu nějaká líbila, tak já jsem mu pomohl jako... Ako to, to, takhle, aha, tak ne, že přihazovali, tak jsem to nemyslel. Dobre. Ale my jsme spolu... Dobre, my víme, jako to bylo, dobre, to je jasné. Můžeš. Prosím tě, aký nejlepší darček za celou tu kariéru vašu spoločnú si mu dal, alebo od něho dostal? Jednu blondínu. Zhoda. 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 Nebudem to rozhodat. Zhoda. Akorát se... No schoda, akorát jsem si myslel, že to byla ta holohlava. Ta byla lepší. Jdeme dále, výborně, zhoda, ano. Ale to vypadá, že se už nějaký pátek známe možná. Posledná otázka, daj si ty, alebo ty to jedno. To daj si ty, posledná otázka. Aké vlastnosti na ňom obdivuješ a ktoré neznášaš? Vysloveně. Je s ním strašná sranda. Je to vtipný člověk, má smysl pro humor a je to srdcař. Ano. A ty, které nie teda? Mohl by trošku zapracovat na tom, aby chodil včas, no. Například. Třeba. No. No tak to je výborné. No, pojď, můžeš. Ano. Tak které také vlastnosti si myslíš, že Lukáš na tebe má rád a které neznáša? On má rád, že jsem jako, jako asi férovej. To si myslím, jako, že může, můžeme mezi sebou říct. To nehovoril, ale že... No. Já ti řeknu, co jsem řekl. No, no, to, my ti to prezradíme. Tak já jsem říkal, že bys si mohl zapracovat na tom chodit víc včas. Teď už chodím včas, jak jsem producent. Tak... No, tak. Říkal jsem, že na tobě mám rád, že je s tebou sranda, smysl pro humor a že jsi srdcař. No, tak, no, tak, tak vidíte, no, tak to tak je. No. A teraz to... Pozor, ale... dokonce se lepší, protože nedávno jsme měli sraz, jednu hodinu, bylo skoro půl druhý, tak jsem zvedl telefon a volám mu a říkám, dorazíš nebo ne? A pozor, tam nastal ten velký posun. Aha. Protože před mnoha lety by řekl, tyjo, teď jedu tady zacpaná Praha, kolony, hele, hodinu na cestě, nevím, jak se tam dostat, vydrž. A teďka jsem mu zavolal, on to zvednul a říkám, přijdeš nebo ne, nebo jak to bude? A tam bylo chvíli ticho, říkal, ty vole, já na tebe úplně zapomněl, promiň. Ale já už, já hned jedu, já hned jedu. Víš, no, ale strašnej postup. Ano, ano. Teraz už bez sluchadiel, to len otočme, čo ty máš na ňom rád a neznášaš a tým pádom to máme zodpovedané všetko. Tak je pravda, že sme sa trošku oba dva zmienili, nebo aspoň ja. Teď už musím byť zodpovedný, teď som fakt v roli producenta, teď sme sa trošku vrátili zpátky a sú veci, mám zodpovednú za spoustu lidí a tak. A na ňom čo sa ti páči? A, no ne, a pár... Nerozumím rozprávať. Nie na sebe, na ňom, čo sa ti... Tak začal pěkně chválit, že? On je super kamarád fakt do deště, on je boží prostě, on je hodnej, slušnej, milej, poctivej, on je prostě skvělý. Lukáš Vaculík, Sagan Toffee!